Dobrý večer, vážení přátelé, já vás vítám zde v Olšanech na naší farmě při 30. bolkovinách. 30. bolkoviny, kulaté výročí, proto tady toto vzácná sestava. Já bych chtěl poděkovat samozřejmě našim sponzorům, a sice Hamé babice, a potom je to Starobrno Brno. A Řempo Holoubek, Jižů, Taube. No a teď, moji milovaní hosté, no tak začnu samozřejmě, l'ambassadrice de la beauté, to bych řekl francouzsky. Víte, co je l'ambassadrice de la beauté? Velvyslankyně, ne, prosím. Velvyslankyně krásy. Ano? Děkuji, ale já jenom bych tady, já jsem ráda, že vidím pana ministra, ale jak jste nedokonalej dneska. Promiňte, můžu vám dát šálu, jestli se vás... Sice dámská. No to je dámská šala, paní, že to... Já budu vypadat jak menšina teď. Ne, jak 4% menšina budu. 4% většina, pardon. Já mám pro vás taky, ale chcete, nechcete? No já rád si vezmu šálu, já mohu mít šálu, tak už je nás 8%. No tak jsem vyháčci. A já mám tak, jak chci být jako vy. No dobře, budeme v šálách, proč ne v šálách, pane ministře? No a slovenská menšina nemá šál zase. Jo, prepáčte, ale vy máte to, co držíte, takže se to nedá. Čo to držíte? A vlastně my jsme tady rozdělili, Palo Hamel a paní Fialová Květa, oni jsou Slováci. Ale já jsem se tam narodila. A oni nás vyhnali, Čehůňou vyhnali. Fakt? Se nás netýká, my jsme pravané, pane ministře. Pan ministr Pavel Dostal. Páno, Moravane. My nejsme Moravané, my jsme Moraváci. Moraváci, jaký je to rozdíl? Moravané jsou národ. Aha. Já myslím, že nejsme národ, že jsme Moraváci. Jo, jo. Já teď vím, že teď mnoho lidí v Brně povstalo a budou mě kamenovat, ale já si myslím, že jsme Moraváci. Ale Valaši jsou národ. Pane ministře. Ale já bych využil této příležitosti, já mám překvapení. Já bych podepsal takovou jednu knížku. No. O bezvýznamném slovenském herci. No ne napomezí slovensko-valašském herci žijícím. Až no, podle obálky, vidím, ano. Vidíte? Jsem rád, pane ministře, že mohu se vám podepsat. Váš nepatříte k těm politikům, kteří napřed kladou odpovědi a novináři musí vymýšlet otázky. Já se podepíšu panu ministrovi, nebo pan. No, no. Ne, tuto knížku dostal. Ano. Tuto knížku dostal. Dostal. To mě připomíná. A teď napíšu Bolek Polívka, rozumíš, a ti no. Pane, co jim dostal já. No škoda, mě mrzí, že vy nemáte knížku, protože já bych vás poprosila, protože bych napsala, vy jste můj pasák v podstatě, já vám šlapu ty jeviště, že jo, takže... Ještě bych nevěděl, že vás špatně platím. No, ale já jen... Kolik máte za krok na jeviště? Jakdy, ale já bych jenom řekla, teď se jako mluví o tom, že budou platit taky daně a my, kdyby jsme to mohli mít jako oni zatím, než jim to uděláte taky. Počkejte, kdo? Víte, koho myslím, paní Květa? Ty, co šlapou Perlovce. Že nemají daně. No, že neplatí a kdyby nám, hercům, když my vám to šlapeme zase, teda to jeviště, že bychom taky byli bez daní. A ale až oni budou mít daně, tak my bychom pak začali taky. Já se domnívám, že jako vy herci jste slavnější než ty v té Perlovce. Zase. No, jak ne, pro koho tak? Já přijdu do Brna, jo. Počkej, během chvilky se od Květy Fialové dozvím, že jsem v podstatě homosexuál, jo? A pasák. No ale to jste je jako... věděl. Aspoň... Halo, já mám pro teba, aby ti to nebylo líto, že jsi nic nedostal, ten váš archivní burčák z roku 93, kde ještě Československo bylo Československém. Děkuji. No, to je pro tebe. Archivní burčák, no někteří. Zamrazený, ne?
Tak boskávám. Ale já bych to ochutnala taky, můžu? Ano, no samozřejmě. A já to z té flaše mám rovno, ano? No, vidíš, to máme zima školu, tak zase to si nechej domů, ten archiv to vydrží ještě raz. To si zabalíte. Tak přátelé, já ještě jednou vás tady vítám u tohle stolu. Jsme silná sestava, jak jsem si všiml na začátku hned. Paní Květo, u vás jdou takový krásný, jako takový krásný legendy vlastně. Ano, to už jo. Nejsou fámy, to jsou legendy. Tak v tom věku. Že jo? Vypadá teda zblízka velmi mladě, ale... Jo, a vy nevidíte, no, to nevidíte. Já vidím, no, já vidím dobře. Ošklivej, hezká. Dva ošklivý, hezká. No tak, tři ošklivý, nezapomeň na něj. Jak jste přišla do té šatny, já bych to chtěl slyšet od vás. Jo, to jste ne, nedávno... já strašně ráda chodím do divadla, miluju kolegy, miluju herce. A taky se stane, že se někdy něco nepovede jednou za 100 let. A to hráli, ještě to bylo v totalitě dávno. A já budu jmenovat, protože to je lepší, to vypadá blbě, že když se nemenuje. Tak v divadle ABC se hrál Sid. A já jsem šla na to představení. No, vydržela jsem to, protože jsou tam kamarádi a já je mám ráda. Ale pak jsem si musela vzít prášek, protože mi to bylo líto, že se tak nadřeli. A přišla jsem tam a řekla jsem... Všichni tak koukají, vždycky se těšejí, co řekne kolega. Já jsem řekla, bylo to příšerný. No a oni tak se lekli a jeden z kolegů, toho nebudu jmenovat, a on se zeptal, protože byl tak jako, vypadal dobře a říkal, a já tak, já jsem řekla, ty jsi byl nejhorší. No tak to jsou takový potěšující věci, ale co se nestalo? Tam byla taková role, takový dueni a tak to hrála Jana Šulcová, i když máme od sebe nějaký ten desetiletí a nicméně ona někde točila, já nevím, někde něco v nějaký zemi jiný. A tak já jsem to za ní jako hrála. Tak jsem to nacvičila a já mám dceru Zuzanku a tak jsem řekla, Zuzanko, jdi se podívat, mám za skok, jsou to přece jenom verše a tak dále, si vůbec to můžou strávit ty lidi. No tak ona šla do toho ABC, tam se koukala, kde bude volno, aby na chvilku se na to podívala a šla si do čtvrtý řady, do prostřed, tam bylo místo, sedla si a chvíli sedí a už se hrálo se 10 minut. A vedle ní seděla taková inteligentní dáma, jako inteligentní. Tak na pohled. No, byla velice inteligentní, vnímavá, dívala se a najednou byla taková nervózní, Zuzka se podívala, jestli nestojí na noze nebo něco. A ona polohlasně v zoufalství řekla, jak teď odsaď. Teď já kolikrát, když hraju, tak si říkám, kolik lidí si to říká, nebo tady kolik lidí si to říká, jak jste narvaný, říkáte si, jak teď odsaď. No, tak tohle je nádherný. A pak jsem hrála s Janou Brejchou takovou drama. Bylo to Dobrou noc, mami se to jmenovalo a tak dále. A to jsme hráli v Ungeltu a ten malý divadýlko jako tady. A tak jste viděl každýho diváka, co dělal, jestli si díval, kolik je hodin a tak dále. Všecko jsme taky sledovali. A tam byl v první řadě, jako vy, takovej pán, krásnej, milej, ale spál. Spál, možná usnete taky. A on spál a celou dobu spal. A to bylo drama, ona se pak zastřelí, no něco úžasného. Možná se probudil, když to tam prásklo nakonec. A Jana přišla do něj a říkala, to je příšerný, my hrajeme a on spí. Já jsem řekla, Jano, víš, jak já se na něj dívala, jak jsem ho milovala, kolik, co to dá práce, když někdo uschne, uschne. Co musí sníst prášku a já jsem víc než prášek na spaní, tak mi to přišlo úplně úžasné. No tak takovýho mám příhody, z divadla mám šíleně krásné příhody. No, já prostě čím horší, všichni, tím lepší. To, no. Mě říkal Tomáš Tepfr, že hrál nějakou roli velkou, nevím kterou. Sid to nebyl a teď za ním přišel pan Lír, blahé paměti, a říká, viděl jsem to člověče tady tuhle hru, hrál to Milďa Kopecký. A to už musí být před 15-20 lety. Taky byl špatný. Jsou rátěry. No ne, ale je to krásný, já mám ráda, to vás jenom povzbudí, pozitivní takováhle. Že vám každý říká, že jste dobrý, co z toho a jak to dopadne. A čo na Slovensku také? A čo je tam? No, čo je nového? Já nevím, já jsem tam dva dny nebyl, tak nevím už teraz. No všetci jsou tam ještě, fungují, je to velmi dobré, já si myslím, no. To no, bola, keď bola jedna strana, tak se člověk v tom aspoň vyznal, nie? Hej. Nech už bola jakákoľvek, nechválím to nejako. Ale dneska je taký chaos už aj v tej koalícii, ne, už tam sú rozhadení, 4 strany, 3 opozičné. Človek, keď chce niečo vybaviť,
tak najprv musí zistiť, že ku ktorej strane ten vrchník, ktorý by to mohol nejak pomôcť tomu, patrí a potom človek môže ísť na istotu. No ale smola je, keď u nás to... je taký poriadok, ďakujeme pekne. Lebo nie, iba by som povedala, neprečo. Tej tá je super. Tady sú proti mladí diváci. Ale nie. Květu fialovou odsud odnesou a no. Bude fialová for hrad. To je spíš tornádo lůd dneska. Já spíš mám tady nehoustne radši... dým, tady houstne atmosféra. Já mám rád tu přezdívku, ta arizonská pěnice. No. Že jo? But hey. A tam hrál taky v tom filmu, hrál... Kdo? Pradědeček od mý dcery. No ano, já jsem tam s ním hrál a byl úžasný. Pan Steinmar, že jo? Úžas. A ten mluvil podobně jako Klodet. Krás. A on jednou vyprávěl, teď mi to vyprávěla paní Bohdalová, že ho znala. Vy jste, tak jste ho znala samozřejmě. No tak řekli, já znala kdekoliv. Ale spolužák. Jaká ty labry. S nima se nemůžu bavit, oni vůbec nevědí. Já něco řeknu, já oni nebyli na světě. Ale vůbec... ne tak dobře, uznala. Uznávám, že jste se osobně znala s J.K. Tylem. Uznávám. No to je pořád, no. Vy jste žil snad v době neolitu, to není... Já jsem Rašelina. Tady to je pan Steinmar, to mě říkala paní Bohdalová. On, že prostě skončí ten vztah s tou svojí manželkou a že se prostě rozvede, ale civilizovaně. Civilizovaně, on byl ten fragment z Národního divadla, tak on říkal, tak jsem už dlouho v tom bytě nebyl, ona mě pozvala, udělala opolední večeři, splendidní vína, tam byly skvělá vína. Jaká? Splendidní, splendid, to je vynikající anglicky, že? Splendid. Nevím. Yes. Takový štajmarovský vína, splendidní vína. Opolední večere, tak jsme se civilizovaně bavili, jak v otce, za jakých podmínek, já jsem ji nabídl, ona byla docela vstřícná. A teď uklízela z toho stolu a spadla, šla do té kuchyně s těmi talíři a spadl jí úbrousek. Ona se pro něj sehnula a byl jsem zase ženat. A spolu je taky cirkus trošku, já jsem tě viděl jenom v televizi, vystupoval jsi jako klaun. No to je pravda, to byl takový pořad, si myslela Česká televize, jmenovalo se to Profese, nevím, jestli to sledovali, že nabídli jednotlivým politikům, čím by chtěli být aspoň jeden ve svém životě. A já jsem projevil přání, abych se stal, abych mohl být jeden den klaunem. No, kdy to jste furt. V Národním cirkuse oblékli mě do těch nohavic širokých, volnost dejte, jak říká Shakespeare, že? Strachujete triko, dejte, dali mi nos, dali mi krysu a hodili mě do manéže. A já jsem tehdy pochopil, jak je to strašlivě těžká práce být klaun, jak se mě vůbec nedařilo ty lidi rozesmát. Až jsem uspěl ve dvou oborech. Změnil jsem se, ale to znáš ty také, protože to jsem pak já viděl vtedy. Změnil jsem se v Levharta. Změnil mě kouzelník v Levharta. To je hrozná věc, protože na chvíli jste naproti Levhartovi, který vás dělal. Musíte včas zaklopit, aby vás nesežral. To je jedna věc, která se mě stala, a to jsem byl takový podivný. Ale druhá věc, mě přesvědčili jako toho klauna, abych po mně házeli noži. Oni prostě mě přesvědčili, že to nic není, budem po vás házet. Upoutali mě na takový veliký kruh a házeli po mně noži. A nestrafili se. A kruh se točil ještě. To ne, ještě ne, napřed se netočil. Jo. Pak zhasli, ty nože dali do lihu, zapálili. To je dezinfekce. A těmi světelnými, teda hořícími noži, já jsem se takhle točil, dokola jsem se točil a jenom jsem viděl světilka, které takhle ke mně půjdou a takhle se mě zavodávají a já jsem křičel z toho kruhu, to jste mi neřekli! Hrozný strach jsem. A to je politika v kostce.
Konečně možná... Marcelka ji zná, nebudu jmenovat. A jestli se bude dívat, tak bude vědět, že to je oni zrovna. Ona měla zase strach, jak jsi měl strach na tom kruhu šíleným. Jako. A ona zase z létání měla strach. Jak a oni, a prostě z letadla šílený strach, nepřekonatelný strach. A ono existuje, ve Vídni existují kurzy, kde ty lidi odnaučí strachu z létání. Tak ona se do toho kurzu přihlásila, šla tam a teď oni mají makety a jako takový trenažery a tam se tohle. A oni se pojí a překonávají a mají tam psychologii a tohle. A ona v rámci toho výcviku vlastně se jim řekla, ta instruktorka, že více žen je zabito rukou manželů, žárlivých nebo jinak zešílevších, než v letadle, že umře. Tak ona se odnaučila strachu z létání, ale rozvedla se. Pavle, teď bych poprosil o píseň. Aha, ano, ano. Já bych som sa tak rád pripomenul, že dávno som nechodil po českých a moravských krajinách, tak mnohí si ma poznajú z takých iba hitov, takže na úvod takú zmesku. Tie koče nášho smiechu idú hlasno do mesta. Nebo má zlatú strechu, aj pesli kvety na cestách. Tie koče ranných ruží a slepých koní pár. Nad hlavou holub krúží, slunko je malá deská tvár. Každý sa v našom smiechu stratí. Dobrácky úsmev pieseň má. Každý sa do objatia vráti. Pozbiera v láske písmená. Tie koče nášho smiechu na sene má jeden pán. Jelenia, bosk a rieku, všetko, čo ti možno dám. Oco oblek biele manžety, vrecko je som dostal od tety. Učiteľka tanca je môj sen, s ňou sa celkom ináč krúti zem. Má ľahký krok a má štíhly driek, smutné oči farby fialiek. Opája ma vôňou Chanel 5, len pre nás dvoch hudba musí znieť. Ja ra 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 ra. Vás, jak se tady díváte, a my vás tady vidíme trošku zhora. A teď, jak si první písnička takový to rozzáření, pak jako soustředění, druhá písnička znám. Třetí písnička. Já bych se ještě, protože teďkom zazněla slovenčina, vrátil trošku k češtině. V souvislosti s tím cirkusem a k češtině, jak čeština někdy velice nepřesně popisuje, nebo česká úsloví, jak nepřesně popisují situaci. Například se říká velice pejorativně o něčem, no to je jak v cirkuse, jako že to špatný, že jako nespočítaný. Vůbec to není pravda, protože jak jsem v tom cirkuse, cirkus má strašlivý řád. Prostě ten řád, když není dodržen, tak tam může dojít k tragédii. Když prostě není dobře zavřená mříž, takhle vzežere krotitele, nebo když někdo špatně utáhne něco, tak spadne akrobatka a tak dále. Takže ta čeština jako má tady přirovnání. No, němčina zase má Böhmische Dorf. Ano. Jakože český dvorek, nebo jak se to přirovnává? Na českém dvorku. Na českém dvorku. My zase máme španělskou vesnici, anebo turecké hospodářství.
No, turecké hospodářství ve španělské vesnici. Ty kombinace. Pije jako Dán, že? Pije jako Dán. Vždycky se to ale jako svádí na ten cizí národ. Jo, jo, jo. Nikdy neřekne, pije jako Valach. To se neřekne. No to řekne se pije no, jako Dán. No to se ani nedá říct. Tady všechny tady tyhle výrazy. U těch cizích, vždycky je to u cizích najednou. Ty jsi dal tu lahev celou Hamelovi, ale... Já můžu vám nalit? Ne, to je jeho. To je Hamelova. To je vždycky tak. Slovák něče dostane a Čech si to rozlije. Takže globalizace. Ano. Na naše drahé Slovensko, ale... Já vždycky říkám, bývalý bratr neexistuje. Prosím. No, jasně. Ještě to pridupluje. Ještě. Ale je to... Ano, tak to ano, kůsoček, no. Ano, jdeme, půjde, půjde. Se napij. Jak mi na... Rozdělíme se po bratrsky se rozdělíme. V tom sedím na konáři a říkám, a ten... Ten kolega slovenský říká, ne, po bratsky, pol na pol. S tou řečí, slovenskou nádhernou řečí, jak si přestáváme rozumět, že jo? A vím, že Rasice mi nedávno vyprávěl, že podepisoval, nebo někdo přišel pro podpis, takový pán, a on říká, máte dcerusku? A on říká, ne, to je pro kluka, mám kluka. A teď, abych promluvil jako ministr kultury, kdybych tady mohl jako ministr, když teda prostě... Se, ne, nebudu jako zase, budu napaden. Snažíme se to nahradit tím, že zveme čím dál tím víc do Prahy, třeba do Českého, na Moravu, slovenský umělecký, slovenská představení, náš kamarád Milan Lasica ze Cyrano například. Takový Cyrano v Čechách nebyl. A to se ani ne, no, právě, a taky a ty jsi měl hrát Cyrano někdy. To tak oni chtějí, jakoby, já vyhrál Cyrano jako... nebo Dona Juana. Ale po tom Lasicovi se to nedá hrát, teď jsem viděl, naposled jsem viděl pana Třísku hrát zase Krále Líra, no to už se vůbec nedá hrát, rozumíš, to jsou jako role, které ti taky... No, ale... Že to nemůže hrát. To je tak velký, že už člověk vlastně by se na to, už by si člověk na to netroufl, nebo já aspoň ne, po tak... Lasicovi Cyrano... Lasice je úžasný a Don Juanovi taky. Teď mě napadlo... Cyrano měl ještě ve své podstatě muzikálovou verzi a ty jsi s tím... A to jste robili. Ano, ano. Ne, naštěstí o tom hovoríme, lebo já bych se cítil menej cenný, když jsem nemal za sebou nějaký muzikál, lebo dneska je to tak v móde, že kdo nemá muzikál napísaný a respektive tam nespěvá, tak to je chudinka nějaká. Čiže mal som muzikál, v 77. Cyrano z Predmestia, samozřejmě sám kolektiv autorov. Cyrano, to a 77. rok to bol, tak... To bola taká paralela na originál Cyrano, ale Cyrano nepíše básne, ale rokové pesničky a celá tá zápletka tam je veľmi príjemná. Ten Kristián sa pomocou Cyranových pesniček a skupiny kadety, ktorí to hrajú, dostáva k tej Roxane a končí nakoniec Kristián smrťou na drogy. Čiže veľmi krásne bol ten dej posunutý a bol aj dôvod spievať. Keď Cyrano skladal pesničku, tak aj zaspieval. V takých iných muzikáloch zrazu, keď je vietnamská vojna. Kouřila sa tam Marianka? Ne, to ešte vtedy nie. To bolo 77. No to sa predsa... Jako... Ešte mohlo. No ja, když mluvíš o těch drogách, ja som si spomínal na krásnej fór. Ježíš Kristus se rozhodl, že navštíví zem. Ty se stúpil z nebes a... chodí po zemi, bloudí po zemi a říká, měl bych se nějak s někým kontaktovat, komunikovat, seznámit se, tak kouká tak a tam na lavičce v parku někde sedí bezdomovec a valí Mariánku. Kouká, ahoj. Ahoj. Ježíš, je to taková trapná atmosféra, ten pochopí, že nějak trapně ten bezdomovec říká, no tak mám ještě jednu cigáro, tak mu dám, tak říká, chceš si dát Jonta nebo Jonta? On si zapálí mu. Ježíš Kristus tak kouří s ním. A teď Ježíš Kristus si vzpomíná. Je můj počet. Promiňte, já jsem se vám nepředstavil, pane. Já jsem Ježíš Kristus. Ten by se na mě podívá a říká, síla, co? My teď zkoušíme taky hru, která je víceméně nehratelná, to je čekání na Godota. To je vlastně o prázdnu. O tom věčném čekání, ono se to strašně těžko hraje, až jsou
ty texty, to je vlastně velmi podobné, variují se takové ty dialogy a my to hrajeme v režii pana Černína s Jirkou Pechou, on hraje Estragona, já hraju Vladimíra a zde někdo Junák a Patrik Bořecký, taková štverka. A my s tím Peco máme šílený ty dialogy a my jsme zvyklí pracovat tak, že se to vlastně učíme hrou, že se to učíme prací, že se to čte. Já se to moc neučím vlastně doma, jo, tak. Ale tohle se i musím učit, ale stejně tam, když jsme začínali zkoušet, tak tam s tím Pecou stojím a tam je nápověda. A ona říká, že tam je taková věta třeba. Svět je plný našich výkřiků. A my stojíme. Svět je plný našich výkřiků. Peco se na mě podívá, já na něj. Ono, svět je plný našich výkřiků. Teď už je úplně rudá naštvá, svět je plný našich výkřiků. A říkám, já vím, my ti rozumíme, ale kdo to má říct? Že ona už ukazuje teď. Ale ne takhle jako, ale ukazuje větší jako já a Peca, Peca. Volek, Peca. Jsme neudělali takovou verzi šílenou Dona Kichota. Jsme hrali na nádvoří domu pánu z Kunštátu a to jsem byl na takový trojkolce obrovský, byl jsem Don Kichot a Mirek Donutil hrál Sancho Panzu a Svaťa Skopal dělal takového vypravěče. A teď najednou pršelo, přišlo málo lidí a deštníky a tak jsme říkali, uděláme teda zkrácenou verzi, ono zase tak neprší, no tak uděláme zkrácenou verzi. A to spočívalo v tom, že svatě říkal, i vyjel Don Quixote do světa, nevšak přední branou svého statku, ale zadní a já jsem jako nasedl na to trojkolko, kde jsem se rozjel a říkal, a ještě jsem řekl, málo na tom záleží, kudy člověk vyjede, chcete-li činit dobré skutky, nezáleží na tom opravdu. A teď jsem se opraštil a Svaťa řekl, tak žil a zemřel Don Quixote. Lidi zatleskali a Doňa se ještě se mnou děkoval, ten vůbec nevystupoval. Zkrátila verze. Život robí hlouposti, jako, a divadlo vstupuje do živa a život vstupuje do divadla, jako Godot, Čekání na Godota je absurdní, že jo, absurdní drama a někdy se člověk dostane do absurdní situace způsobeno tím, že jo, kamarádi se domluví. Mně se stala taková krásná věc, byl jsem se spisovatelem Petrem Prouzou v Paříži na návštěvě u Milana Kundery. Seděli jsme dopoledne, pili jsme kafe a Věra Kunderová říká, no tak my normálně jak si vaříme si pro dva, ale to jako teď jsme čtyři, to by bylo moc vaření. Víte co, půjdeme tady dole do hospody. No my do té hospody normálně nechodíme do té restaurace, ona je taková nobl, taková snobská. Oni tam chodí francouzští ministři, no ale ty seš ministr, půjdeme tam. No tak dobře, tak jsme si jeli výtahem, šli jsme do té hospody na oběd. Mně už mělo být podezřelý, že tam byl rozvinutý červený koberec, a číšníci v livrejích. To mě byli podezřelí. A jo, a ještě mě byli podezřelí, že jsem asi slyšel nějakou češtinu. Jako tak, a to jako, jsem říkal, no, asi seš přeslechl. Sedli jsme si ke stolu a teď začala právě ta absurdní situace. Přišel číšník, předkládal mi s krásným takovým úsměvem vinný lístek a říká mi, co to je s špatnou češtinou s francouzským přízvukem, říká mi, tak ní si nohou, co tady otravuješ. Za chvíli přijde s jídelním lístkem čižník a říká, vypadni, vožralo. A mě dává ochutnat, jako ten krásný, jak tu láhev přinese a říká mi, jdi do podele. Ne, že ti Kunderovi ten lokál neznali, oni nebyli líní den předtím jít do toho lokálu a říct, pánové, přijede k nám na návštěvu minister kultury české vlády, my vás naučíme takové ty fráze, ty nejzložitější, jako dobrý den, pozdraví, všechno, jako, abyste mu vyřili. Čili celá ta francouzská hospoda mě posílala a vyháněla mě a myslela si, že dělá ty, jaksi tu největší úctu. Ale stejně jsem to vyhrál, protože Kundera pak volal Prouzovi a říká,
Mě nikdo nevěřil. Mě nikdo nevěřil, že dostal, je ministrem kultury české vlády. A proč se říká, proč? A protože mě říkali, on vypadá jak cigána má na ušnici. No, ale prosím tě, tady ty bilaterální vztahy Valašsko-Slovensky, jak to teď jako vidíte tam u vás na Slovensku? No tak já jsem to vlastně taky splnomocněný vyslanec, že by jsme, buď vy přijete k nám, alebo nás anektujete vy. My tam jezdíme často, ale... A že by jsme to tak spojili, jasné. A že byste nás chlamstli? Alebo naopak, to ještě se že by byl vás tak, chlamstli? Tak, no. Já jsem měl už jednání s ministrem Kukanem, ministrem zahraničí, jsme tam byli. O chlamstnutí? No, o schamstnutí ne, ale měli jsme tady tyhle problémy, ale skutečně ta hranice, jak já říkám, sice je krátká, ale doufám, že není trvalá, protože to je krásná země, Slovensko, nás to zajímá. Rozumíš? No tak jsem byl pozván k tomu, a to opravdu, všechna čest pěkně, ty limuzíny a všechno, co k tomu patří, a teď čísko, les mikrofonu, jak to znáš, jo? Les mikrofonu. Když jsme hovořili, já říkám, pane ministře, buďme, jako já, ten král Valašský, pane ministře, buďme konkrétní. Máme takový případ třeba, jako konkrétně řečeno. Pane ministře, třeba lutonští, ano? Ti žijí na hranicích slovensko-valašských a starý lutonský, prostě to prochází posteli, že? Tak starý lutonský spí na naší valašské straně, no a lutonská už je na Slovensku. Potřebuje on lutonský vstupní víza? Pošleme tam komisí. To mě, pane ministře, připomíná našeho klasika, pana Vodňanského, který říká o sexuálním životě zajíců, toho mnoho nevíme. Pán, když ta skupinka vědců se blíží k těm koplujícím zajícům, zajíci se většinou rozutečou. Tak. Teď mi poprosil Pavola Hamela. To není L, tam, to je tam L, normálně L. Hamel. Pavol Hamel. No, já jsem si připravil tak speciálně do tohto prostředí a do Olšan k tebe jednu pesničku s takým pekným názvem, aspoň mně se zdá. Je Staré koně a nahé jastkyně. To je o nás. Vraj staré koně krásně nosí a nahé jastkyně. Vraj nozdry sa im pritom rosia, keď sú nevinné. Byť chrbátom tých starých koní, jej to by bol cval. Nežne by som sa dolu sklonil, telo hore vzal. Vraj staré kone krásne nosia nahé jastkyne. Vraj nozdry sa im pritom rosia, keď sú nevinné. Rád letel by som mladým behom, les ten by nás kryl. A počuť by bol žrebcov rehot, smiech tých krásnych chvíľ. Už viem, čo je šťastie, nahá jastkyňa, čo na starom chrbte koňa jazdiť začína. Už viem, čo je šťastie, koň ho prináša, keď na chrbte nahé dievča niekam unáša. Vraj staré kone krásne nosia nahé jastkyne. Vraj nozdry sa im pritom rosia, keď sú nevinné. Byť chrbátom tých starých koní, ej, to by bol cval. Nežne by som sa dolu sklonil, telo hore vzal. Už viem, čo je šťastie nahá jastkyňa, čo na starom chrbte koňa jazdiť začína. Už viem, čo je šťastie, koň ho prináša, keď na chrbte nahé dievča niekam unáša. To divadlo budeš, vrátíš se, až půjdeš, až nebudeš ministrem, vrátíš se k tomu divadlu, nebo zůstaneš ministrem?
jak být ministrem není trvalka, takže člověk samozřejmě předpokládá, že někdy dlouho. To skončí. Prosím? Jste dlouho ministr. Vadí vám to? Ne, na volně střídá hodně profesí, jo. Pan dostal. Jo. Pan ministr. No, tak já jsem od roku 68, když přišli bratři, tak pak jsem tady, jako, já jsem v té době pracoval jako televizní scénarista. No a pak jsem přistřídal dost profesí od přes topiče, jeřábníky, spalovače mrtvol, to by vás mohlo zajímat. To mohlo je, zajímat. To miluji. Spalovače mrtvol, hasičem, jsem byl hasičem. Takže máte možnosti potom, ministře. Mám zkušenost. Mám možnosti hasit. No. Mám možnosti spalovat mrtvoly. Ano, no ty. Mám, co jsem to říkal, mám možnosti topit, jeřáb. Na to všechno musíte mít průkaz. To já jako... A ty máte skovány. Mám včetně ministerského průkazu, že jsem členem vlády. Takže jako, ale jako já mám takovou, na základě Nerudova výroku jsem parafrazoval tu jeho větu a říkám, vším, čím jsem byl, nebyl jsem rád. To je věta? No, to je krásně česky, páč, to znamená vším, čím jsem byl, to neznamená, že vším jsem nebyl rád, ale vším, čím jsem byl, jsem, bohužel nemohu říci, že vším, čím jsem byl rád. Nemohu. No. Ano. To je jako, obávám se, pane, že o vašich informacích by se dalo s úspěchem pochybovat, že? A nebo takový to, jak říká Zuzana Michnová, no. Říká, myslím, on hrál v tom filmu Pupendo a potom složitým záběrům na tom hraje jenom manželku Petcovu, tam jako toho konzistorika, jenom tam se objeví ve dveřích, tak se to natočila, ona říká, no myslím, že jsem si ostudu nijak nepokazila. Tak to je krás. Ale pravda je, že na lidském mozku je taková zajímavá věc, že vytěsní nepříjemné zážitky. Takže já ve své podstatě na tu svoji 30 let, co opravdu jako člověk si říká, že byl nešťastný nebo ono, jako zůstaly jenom veselé zážitky nějak a nějaká to dramatické toho období vůbec v paměti nezůstalo. A obávám se, že to tak bude i s ministrováním. A že ale všechno se vám to do profese hodilo, tyhle profese. No když se promítnete. Někdy jo, někdy, nevím. To bych nemohl říct, zda se mě spalovač mrtvol hodil, to prostě nemohu říct, ale chci říct si, až budu ministr v penzi, takže asi budu vzpomínat pouze zase na ty veselé historky, kterých je strašná spousta, mně se staly dvě, jedna se týká Brna, já jsem nedávno byl v Brně. Ne, to je vaše, teď už vaše. No tak Palo, nebude. Ne, to už zase to je už vaše, to je jasné. Historie se opakuje. Arizonská pěnice. Ne, ale ona něco jak krásně všechno rozbije. Já to začnu vykládat. Ona začne rozlívat víno a všechno zničí. Jo, a třeba teď jsi mi připomněl. A lidi tě, jako jsou k tobě lidi vlídní, nebo? Byl jsem tady na premiéře v Brně v divadle, neměl jsem služební auto a nejsem šofér, takže mě vezel kamarád ve svém krásném Fiatu. Vyjeli jsme tady z Brna před dálnicí, červené světlo, policej nás zastavil, rožili jsme v autě, tak na kouku říká, pane ministře, dobrý večer, co, nebo dobré ráno, bylo 1 hodina, co vy tady děláte? Já jsem říkal, byl jsem v divadle. No, jaké to bylo? Já jsem říkal, no výborný, běžte na to a to přesně. No, to jsem rád, pane ministře, že děláme v Brně dobré divadlo, že se vám to líbí. Pane řidiči, ukažte nám Brugas. No, fajn. Pane řidiči, mohli jste nám ukázat technický průkaz od toho vozidla? Ukázal technický průkaz. On říká, no, to je to vaše vozidlo. Já jsem říkal, prosím vás, pane, oč jde? A on říkal, nic, pane ministře, takového Fiata ukradli před třeba hodinama v Brně někde, tak jako zdobím. A já mu říkám, prosím vás, vy se domníváte, že by ministr české vlády jezdil v ukradeném autě? A on mi říká, u nás je možný všechno. To je
anebo já bydlím blízko vás v Dejvicích a jak víte, tam je Kladno, Praha, Trať. A tam jsou závory, když jdu. A stávalo se mi asi tak, je to tak 3 nebo 2 roky, že prostě závory spadly, 10 minut se nic nedělo, pak se závory zvedly a auto mohlo jet. A vstával u toho takový ten typický Einzboňák, takovou tu čepici, měl takový ty mastný vlasy přes tu modrou košili, byl tam takhle opředej a hulil. A díval se na tu ulici Milady Horákov, jak ty auta jezdějí. Já, když to udělal asi po třetí, že spustil, jsem vystoupil z toho auta, říkám, dobrý den, prosím vás, pane, mohl byste mi vysvětlit, co je logického na tom, že vy zavřete závory železniční, nic nejede a po 15 minut zase ty závory zvednete? On tak kouřil, podíval se na mě a říká, a mohl byste mě říct, co je logického na tom, že vy jste ministr? Já, přátelé, bych zakončil tyto Bolkoviny ještě takovým filozofickým fórem filozofickým. Ty jsi mluvil vlastně o Kristu, já budu mluvit přímo o Bohu. Váš pán sedí v kupé a najednou přistoupí taková postava, taky jiný pán, takový vlasy, jako mají tady tyhle dva proslunění lidé. A ten si sedne a říká, ty nežiješ dobře, chlapče. Kdo já jsem, jaký chlapec? Ty nežiješ dobře, ty bys měl napravit pár věcí a teď mu to začne jmenovat a děti, nestaráš se o děti a teď jsi byl tam a to si neměl, ty piješ, chlapče. A on říká, kdo vy jste, že mě takhle říkáte, chlapče? A on říká, já jsem Bůh. Říká doktor, Bůh? To vám teda nevěřím. No, tak mě můžeš věřit, já jsem opravdu Bůh. Říká, co, v čem to vůbec spočívá? Říká, no tak ne, no, že vím všechno, já nevím, jak bych ti to tak jako vám lidem přiblížil, no pro mě prostě 1000 let je vteřina. Pro mě $1,000,000 je dolar. On tak říká, no tak mi dej dolar. A ten Bůh říká, no počkej vteřinku. Vážení přátelé, já vám děkuji, že jste sem přišli. A přišli jste s úsměvem a byli jste k nám milí a tolerantní. Kdybyste chtěli ty Bolkoviny si poslechnout, tak samozřejmě v Českém rozhlase Praha 2, anebo si je můžete i přečíst v týdeníku Televize nebo týdeníku Květy a samozřejmě ještě máme webové stránky www.bolek.cz. Dobrou noc i u vás doma.